mě bylo nabídnuto, abych dnes tady v našem nádherném sále spolu zahajoval vaše světové hry, tak jsem neváhal ani minutu. Já osobně mám obrovský obdiv ke každému sportovci a když je handicapovaný, tak o to větší. A ještě jednou vás vítám v České republice. Užívejte si to. Je mi skutečně velkou ctí, že tady dnes mohu spolu zahájit světové sportovní hry handicapované mládeže. Praha v letošním roce je evropské hlavní město sportu a myslím si, že touto akcí jsme rozšířili Evropu, dá se říct, na svět. Pokud jde o něco tak důležitého, jako je sportování handicapované mládeže, kdy se mladý člověk potýká nejenom sám se sebou, ale ještě musí překonat handicap, tak je to něco, co si zaslouží samozřejmě respekt a úctu. Juniors does not have the opportunity to compete on an international level, and that's a big disadvantage for them. So we created Iowa Juniors to give them a podium where they can sport and bring several sports together. We have been in the Americas, we have been in Africa, we have been in Asia, and we have the most of the time been in Europe, of course. Tato akce je výborná v jedné věci a to je to, že nám ukazuje, že handicapovaní mladí lidé dokážou všechno na světě. Že se má člověk v životě prát a když se pere, tak to vždycky někam dotáhne. The athletes that come through our program gain much more confidence in themselves and their families gain confidence in them as they work their way toward their own independent lives. As we believe that sport is one of those avenues of communication that'll work us toward world peace. Jsme schopni šířit tu naši myšlenku, kterou máme, a to je dostat povědomí o tom, že i lidi s handicapem mohou sportovat, mohou si užívat, mohou se bavit. Tuto akci beru jako obrovskou příležitost přiblížit svět handicapovaných lidí širší veřejnosti. Jako možnost navázat nová přátelství, nové vztahy, obohatit své životy a svoji duši. Společnost NDC je hrdým partnerem Světového dne handicapované mládeže a to z toho důvodu, že podporujeme osobnosti a osoby, které neznají slovo nemohu a jsme rádi, že můžeme být po ruce těm, pro které slovo nemohu neexistuje. Jsem byl strašně rád, že jsme byli organizátory osloveni a umožnili nám uspořádat tu akci u nás v hotelu. Byli u nás spousta sportovců, to je pro nás velká čest a velice si to vážíme. Vám bych chtěla moc krát poděkovat, že jste nám umožnili důstojně odstartovat světové hry handicapované mládeže v tak nádherných prostorách. Jistě to je nemalá příležitost k tomu, abychom si uvědomili, jak významná tahle událost je. Mám velkou radost, že se nám v letošním roce paralympiády podařilo do Prahy dostat světové hry handicapované mládeže, což je druhá největší sportovní událost pro handicapované na světě. Přijeli se k nám sportovci z 5 kontinentů a všichni si přijeli užít a zasoutěžit a zasportovat a hlavně vyhrávat právě do Prahy. Společnost EPRIN je hrdým partnerem letošního ročníku světových her pro handicapované. Naše společnost zajišťuje evidenci všech sportovců, všem přejeme krásné sportovní výkony a jsme na to pyšní, že jsme tu s vámi. Jsem partner advokátní kanceláře Zahuta Farkača Šilhava. Zajišťovali jsme právní servis pro IWOS 2016 v Praze. Myslím si, že je to příjemná příležitost pro všechny, kdo nemuseli být v životě tak šťastní a jsme rádi, že jsme mohli této příležitosti pomoct a přispět k dobré věci. Jsem moc ráda, že můžeme jako společnost Societa OPS přispět takový mezinárodní účasti a závodům, který se tady pořádají v rámci hlavního města Prahy. Jsme moc vděční za pozvání a za organizaci, která je zde výborná. Děkujeme. Zdravím vás Tip Agency. Doufám, že jste se všichni dostali v pořádku domů a že se vám hry v Praze líbily a doufám, že se všichni těšíte na další hry příští rok.